Je nám velkou ctí, že do našeho mobilního studia v Novém Městě na Moravě dorazila další biatlonová legenda, olympionik Ladislav Žižka. Dobrý den. Dobrý den. Musím se vás zeptat, stejně jako pana Ploce, jak se od těch vašich dob podle vás proměnil ten biatlon a měnil byste dnes s nimi? No tak, když to vemu, tak se to změnilo úplně strašně, protože co se týká, já nevím, ať už je to výstroje, výzbroje, zbraní, tak se to nedá porovnat s naší dobou, že jo. Na čem jsme lyžovali my, na tom dneska už by nejezdili pomalu ani turisti na těch lyžích. A co se týká jako toho samotného závodění, tak my jsme teda závodili, jak už možná říkal pán Ploc, s velkorážnou zbraní, kde teda byla střelba na 150 metrů. A vůbec první začátky našeho sportu bylo, když jsem já začínal, že jsme ještě stříleli na 250, 200, 150 metrů v leže a 100 metrů ve stoje. A přitom, jako když jsme stříleli každou položku na tyhle vzdálenosti, tak jsme museli ještě cvakat mezi každou položkou 4 cvaky dolů. Takže na to nesměl člověk zapomenout, protože jináč by střílel vůbec pánu bohu do oken, že jo. Když se podíváme na ty vaše sportovní úspěchy, tak první olympiáda byla v roce 1968. Pojďme na ní zaspomínat. Tak na ty první olympiádě jsme teda byli my dva s Pavlem. Pavel teda měl výsledek dobrý, ale já jsem teda nezajel nic moc, protože jsem si vzpomněl při včerejším závodě, když jela Gabča, že se teda podle mýho asi moc nechala vyhecovat od diváků po běžecké stránce, že pak teda měla problém na ty střelbě ve stoje. A já jsem to zažil v tom Grenoblu, kdy teda tam byla výprava z Jablonce, celý autobus. Sice tam nebylo tolik lidí, že jo, ale dokázali mě vyhecovat taky, že zkrátka ty první dvě položky ve střelbě bohužel nestály za moc. A když teprve už jsem zjistil, že závod je ztracený, tak ty další dvě položky už zkrátka byly bez problémů, se dá říct, že jo. To znamená, že se opět potvrzuje, že ta psychika je velmi důležitá. Měl byste nějakou radu pro dnešní závodníky tady v Novém Městě na Moravě? Takový recept pro recept. Naše, teď za pár okamžiků poběží děvčata, tak nějaký recept pro ně. Recept je teda těžký, protože dneska mají natrénováno daleko víc a daleko lepší zbraně a ještě mají tu výhodu, že třeba za našich dob my jsme nastřelovali flinty den předem, kdežto dneska nastřelujou, já nevím, hodinu, půl hodiny před startem, takže už to mají oni daleko větší výhodu. A jináč já bych jako recept ani pro mě neměl, ale zkrátka při té střelbě musí být jako trochu štěstí. A možná nejenom při střelbě, ale i na trati, protože Ondra Moravec dneska asi moc štěstí na trati někde neměl. Podařilo se mu zlomit pušku a pak musel zastřelovat těsně před střelbou. To je další věc, že jo, že tady, ale stejně jako na těch lyžích, málo kdy se to stane, že teda někdo upadne, protože to mají naježděný ty trati, ale bohužel tu smůlu dneska měl. Ale já říkám, jako, protože když pak koukáte na ty terče, že třeba rozhoduje milimetr, když to je ta střela na hraně toho terče, jestli pojede trestní kolo nebo nepojede, tak tam to říkám, tam to je opravdu o štěstí, jestli ten terč mu spadne nebo ne. Tak říkal jste tedy, že to je hodně o štěstí, nicméně určitě sledujete výkony našich biatlonistů po dlouhou dobu. Je někdo pro vás opravdovým překvapením nebo do budoucna opravdu velkým talentem? No já myslím, že v současné době do budoucna by měl být pan Krčmář, který teda výkonnostně jde nahoru. Budeme jim všem držet palce určitě. No budeme jim držet všem palce, ale tohle je myslím jako do budoucna jako náš největší talent. Jako vzhledem svýmu věku a současným výsledkům, tak ještě může dokázat hodně. Že? Říká Ladislav Žižka, olympionik, česká biatlonová legenda, který byl dalším hostem u nás v mobilním studiu ve Vysočina aréně. Díky moc za vaši návštěvu. Děkuji za pozvání.